Jo, a co to bylo? Zhruby šlápu nebo co včera? Na... Hajte, dostajte ruce, hajte! A přukotí nebo něco? Obranáši! Jo, pěkný Davy. Kluci a pozorně! A Omare, pojď! Pozorně! Štěpo taky. Pěkný! Omare, pojďte, Štěpo. Pojď po něm, pojď. A drž, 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 drž. Domí, domí, Berta, pár druhý. Výborně! Thank you.